se říkal o těch 7 míčích v papírové krabici, tak já bych si je neodpustil, tak bych potřeboval něco říct. Upekli husu si prasata a jsou plná radosti, jak maso jde od kosti. Smutná jsou housata, smutná jsou housata. Vítej, vítej si náš přítel, přítel, kontakt, vítej, vítej.
Tomičku dneska tady a děkujeme Miky, díky. My děkujeme Mikymu a Liburovi hlavně za to, že se nám pomstili, za to, že jsme chtěli skončit a dali nás takhle na 8 hodinu, i když jdeme půl devátý. Fakt dík, chlapi! Byl jsem z toho třikrát na hajzlu. Vypil jsem 3 litry vody, děkuju. Na pasvíti obdí, kdo to nesmysl, nebude pochopit, nás zastučí snadno.
si tam to pekl. A poky písmolek za nebe zde stojí on. Kdy resty na mě měli nás a ruce diktatón. Údaj jednovaný jsem sám, dostali jednovám. Jak tohle vysvětlí, když jsem svadebu přichystám. Hele, daj to, kolik chceš, že ní zaplatím. Když chceš kár moukám na novu, stejně ji rozplátím. Doma nám to zborový, přijde a já to vím. Tak se pohazlí už netají, to bude asi tím. Věk já jsem za to tou, protože kurva tě to. Celebrita jsem, to nebe bys celé. Celebrita jsem, to nezimžívám já to. Celebrita jsem, to nebe bys celé. Celebrita jsem, to nezimžívám já to. Hrozně krásně to zní. Stáli jste kilo. Máme vás rádi. Dali jste stovku. A už máte. Jinak, přátelé, jenom takovou drobnost. Tak nebudu mluvit. Vlastně ne, já nesmím moc mluvit. Takže komu z vás je tady 30 a víc? Vás tady moc není, takže ty ostatní to čeká. A já jsem si chtěl říct do mikrofonu a ono to je neslušné, já to dělat nebudu. Jdu. Já.
tady zpátky. Čekáte jednou dřina a velký spotky. Teď už víš, co se stalo, tak to máš. Ty to slovo nečekej. Čas nevrátíš, čas nevrátíš, čas nevrátíš. Co se stalo, tak to máš. Ty to slovo nečekej. Čas nevrátíš. Co se vrátil, tak to si začít znova. Ale to by nesměla být kurva. Jak se kubek mi funky dám a zakrát nechtě zpátky šupe vrnova. Teď už víš, co se stalo, tak to máš. Ty to stalo, nečekej. Čas nevrátíš, čas nevrátíš. Co se stalo, tak to máš. Ty to stalo, nečekej. Čas nevrátíš, co se stalo, tak to máš. Ty to stalo, nečekej. Čas nevrátíš. Ha!
Thank you.
mostu už nedostanete. Yes.
asi poslední dvě kapelky, protože to je vrchol dnešního večera. My jsme tady byli jako Božka od Mikyho za trest, že jsme nechtěli hrát a hrajeme od 8 lidi boží. Užívejte si to, ahoj.